Tak jo, a my pokračujeme na poslední, tuším, že kapitolu, kde porazíme Baziliška. Jelikož už máme všechny ingredience, nebo ingredience teda, všechny nápovědy, nebo všechno už víme, máme rozluštěný, víme, o co jde. Tak se dostaneme do tajemné komnaty. No ale třeba tady vůbec nezmínili kohouta, nic takového, no divný. Tak, jsme teda zase v Bradavicích, jak to všechny tady už známe. To bude teda až ve třetí, jako tam ten zámek, OK. Tak a my teďkonc putujeme kam? Tamhle nahoru dobrá do učebny, asi se naučíme něco nového, ale tady nic mě nenapadá. Ale teďkonc mě teďkonc tady láká zničit tady ty poličky, nevím proč. Prostě mě to lákalo, omlouvám se. Tak a my teda jdeme nahoru. Jo jasně, protože on se balí, no jasně, oni to tam chtěli takhle ukázat, chápu. Protože on řekl, že se o to postará, že jo, no jasně, no. A teď konce tady vezmeme Lockharta. A půjdeme s ním do tajemné komnaty. Máš smůlu, Hošánku. Dva na jedno. Jistě. Frajírek. Bože, jak já nemám rád falešní lidi. Možná to těm chtěla Rowlingová naznačit, no, že prostě i falešní lidi existují. A jako, že jsme takovou společku na střední měli. Každopádně, to jsem nepotřeba. Nacházíme se teda zase tady opět v dívčích umývárnách. Zase s Uršulou. Nebo bez Uršuly, měla by tady být Uršula, ne? Kde pak si Uršula? Morning, Markle, where are you? Tak. Tamhle koukám, že potřebujeme prašivku využít v rámci potrubí. Tak na to se pak notka vrhneme. Změníme si tady kouzlo, protože tady koukám, že potřebujeme asi vytřít nějakýma košťatama. Úplně zbytečně, dobře, kašleme na to. Tady máme jedno světlo. Tady budeme mít druhý světlo. Nic nám to nedává, nevadí, ty konstera se pustíme, je to trapný, nevadí, nebudeme to dělat. Tady by bylo dobrý asi otevřít tady tu bránu nějakou, jo, hele, ty konstery se postavíme. A otevřeme tu bránu, sakra, tu skříňku asi ne, nějak můžeme otevřít. Ne, neotevřeme tu skříňku nějak, asi ne, dobrá. Tak já si tamhle vezmu ten foček, protože ty nevím vyšší hodnotě. Život, vidíte to, jak to hodně poskočilo, tak. A my teďkonc, teda, hele, Lockhart umí nikoho zlé, nechápu. Ale my teďkonc potřebujeme stejně jako tady toho Ronalda, ať máme tu prašivku, aby jsme se dostali do toho potrubí. Ale my to potrubí předpokládám, že musíme asi někde dostavit kousek, ne? No jasně, už to vidím, tamhle. A to uděláme tím, že pohneme těma trubkama tady nějak, jo, jasně, chňápu. Tak, prašivka může pokračovat v cestě dál. A to je konce jako spláchla, jo, nebo co? Dobře, asi teda spláchla, teď on se zmáčkne a spláchne znova, jo, nebo? Jo. O, to je vůně, no chtěli byste mít jakože hady v tom, no, v záchodě. Tak, a teď on spláchlivka může pokračovat, tady kousek jenom. Ale protože nemůže pokračovat v cestě samotná, nebo jakoby celkově dál, tak se tady se o to postaráme my. Tak a tady máme to, jasně, tady použijeme tady to kouzlo. Lumos. Tak. Otevři se. Zachránili jsme studenta. Jako vážně jsem tam slyšel, že se někdo prdnu, bože. Nemyslím jako na streamu, já myslím jako, že když jsem otevřel ty dveře tady na té kabinky. Tak, tady to ještě používat nemůžeme, každopádně vrátíme si ty konstrukty prašivce, a.k.a. k červíčkovi. Tady teda otevřeme další dveře. Nebudu spoilerovat, chápeme, že to je červíček. Tak, a my tady zase potřebujeme lohnout trubky. Tak, prašivka může pokračovat v cestě dál. Tak, a zase jsme tady něco získali. Hele, žába. Kvak, kvak, kvak. A jde do té skřínky, hele. Ta skřínka tam byla důležitá. Jasně, my potřebujeme za pomocí tady toho nějakého zvonu. Potřebujeme najít zvon. A ten asi bude tady tam, že jo, v té skřínce. Jistě. Kňápu. Tak a my z tady těch zbytků postavíme zvon a ten dáme na ten záchod a vytáhneme tu dýni, že jo.
Tak nasedni. Bože. Tak jo. A my teď vytáhneme tu dýni tchýni. Tak, pojď. A tím to ucpeme? Ne, neucpeme, aha. A získáme naše součástky, jasně, chňápu. Vůbec nevím, co tam skládám, a předpokládám, že umyvadlo. Jo, protože jsem umyvadlo, nice. A potřebuju Harryho, protože umím lovit tady, jasně, chápu. V pohodě. Tak, tady jsou ty cvočky a kopnu se ještě, se tady náhodou něco není potřeba udělat ti, ale asi ne. Tady ještě teda, jakoby, tady ta jedna, dobře no. Tak, Harry, jdi si promluvit z draky, jsem chtěl říct. Z hady. Tak. A otevírá se tajemná komnata ledičky. Závěrečná to naše kapitola. Uhu! Tada! Počkej, tady ještě něco mi něco ukazuje, že možná s tou popelnicí. Jo, to bylo fakt důležitý teda. Ještě něco? Jo. A ještě něco? Ještě něco nám chceš sdělit? Kolik máš sakra v sobě těch flašek? 3 dobrý, už jo. Tak jo, hop! Sice měl jít první Lockhart, ale chápeme se, dobrý. Tak, tady složíme frajírka. Jako takhle, já tady asi radši budu dát za toho Lockharta, protože znám víc kouzel. No, ale kopat teda neumí, no. Nevadí. Tady poskládáme dalšího frajírka kostlivce. Tady ta kůže, wow. Tady poskládáme dalšího frajírka. Bum, ho tam máme 34. Tady musím potom poskládat tu, chápu. Tady jako musíme najít teda čtvrtýho frajírka, který bude asi někde tady. Tady to kouzlo bohužel neumíme, ale nevadí. Jo, tady ten zvon nad spamětí chobotnici nechtějte vidět kam, ale jakože asi předpokládám, že to víte, tak. Přesně tam. Tada, chudák, easy. V pohodě, tak. Tady spavíme tý pavučiny. Tady poskládáme něco důležitého asi. Co to skládáme, ty vole? Čudlík. Jasně, čudlík. Ne, to není čudlík, aha, dobře. To nevadí, každopádně já jdu sem a vezmu tady ty cvočky, jestli tady náhodou nebude něco skrytýho. O, ne, dobře, není, nevadí. Nevadí, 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 nevadí. Tak mě pojďte vyzvednout tady, hoši. Sakra. Já už nemůžu zpátky, jo. Aj, karamba. To nedobrý, to nedobrý. To problém, to velký problém. To mi v háji, to mi v háji. Počkej, fakt to nejde, jo. No to snad ne. Že jsem tady neuvíz. Že to nejde jenom tomu Lockhartovi, no jasně. Lockhart to neumí. Dobrý, už tam je. No teď jsem se teda ale lidi leko. Tak, pokračujem. Tak. Zmizni, tady pavučina. Bohužel tady nemáme tesáka, takže to je celkem škoda. Tak tady postavím posledního frajírka. Měl každý jiný klobouk, nebo byly dva a dva, nebo jak to bylo, to je jedno. A máme tady nebelvírský, takže prosím do chatu červenou. Co to vytáhne, zase ten špunt, jo, takže chobotnice. Here we go again, nice.
Je, my jsme umřeli. To jsem úplně nechtěla. Nevadí, tak tady poskládáme teda tady tu lávku, která se nám hodí tam dolů. Počkej, jak jsme se najednou objevili tady dole, jako, to mi vysvětli. Já jsem jako chtěl, aby jsem tam ještě vzal tu pavučinu a zabil, no to nevadí. Asi to není potřeba, tak jen. No takhle, ne, tam skočí znova. Tak to snad ne toto. Nevadí. Tak a my teď už vstupujeme do samotný tajemný komnaty. Tada, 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 bum. Zapomeňte! Jo, on byl na ty paměti vykouzla fakt dobrý, no. Až se mu to vymstilo, bohužel. Nebo bohu dík, kdo ví? A je Mišuke. Jdem si hrát. Chudák Ginny. No jasně no. Láska nebeská. Voldemort. To chceš prej. Já jsem... Kdo jsem mu koukal do očí? Já už jo, pardon. Já už jsem mrtvej. Tak a my ty konstry musíme teda zamezit nějak tomu, aby na nás koukal, jasně, chňápu. A taky musíme zamezit nějak tomu, aby po nás nestřílel, nebo něco takového, po nás bude házet něco, nebo myslím, že to něco takového bylo. Tak jenže já teďkon upřímně nevím, co mám dělat. Ale můžeme hrát za Ginny, to je dobrý. No, myslím, že Harry skončil. Tak, co tady vepředu? Jasně, tady jsou sami zlý kytky. Já sem nemůžu, jasně. Hm. Tak jo. Nevadí, tak musíme teda být tady a zkusit tady všechno možné, co můžeme tady udělat. Ježíši Kriste. Už aby mu ten Fénix vzal ten zrak. Ale co mám teda jako tady dělat? Nejseš silný, aby si něčel, no jasně, ale... Co mám teda dělat? Já musím udělat lektvár, ale nevím jako z čeho. Jo, takhle! Aha! Aha, prej. Vážně jsem ho zabil, cože? Tak pojď sem. Jo takhle, já těm vomráčím, no jasně, bože, mi to nedošlo. Já úplně, co mám tady dělat? Ale vím, že jsem vždycky tady na to čekal, že jsem nevěděl, co mám tady dělat, no. Že to není poprvé, a vždycky v té kapitole vždycky nevím, no. To se nezměnilo. Tak pojď, dělej. Výborně. Tak, skvělý. Co se stalo? Já jsem s ním promluvil a on mi dal kytku, dobře, tak beru. Ginny, mám tady pro tebe květinu. Tak, bumí tam. Máme kvítku, máme květinu. Tak, teďkon spotřebuju něco dalšího. To si říkám asi tamhle z té kytky, že jo? Máme zub, jasně, chňá pod Ginny, prosím tě, vem to za mě. Tak. A prosím tě, hlavně nebuď kámen, jo? Nebuď na jedno z kamene. Nebo nevím, co on tě zamrazí, nebo co takovýho, tak. A potřebujeme takovou už poslední věc, a vezmu se na to vlastně Harryho. A tu poslední věc, dobře, tak zase Ginny, vezmi to za mě, tak, děkuju. A to bychom mohli najít ty vado. No jasně, v pohodě. Ještě, že nepotřebuju tolik těch svočků. Tak, a ty šutry by mohly být
Jasně, tady se teda otvírat a tady bude kostra, jasně. Beru. Bum ho tam. Beru, mám sílu. Jako nečekal bych, že v tajemné komnatě jsou uděláme lektvar síly, ale nevadím. Tak. Ach jo, takže Ginny, vem to za mě. Děkuji. Jak vypadá She-Hulk v podobě Ginny? To je prostě dobrý ty holky. Holky silný, frajerky největší, tak. Ona to nemůže vzít? Jo, už. Taky jsme se dostali sem, jasně. No konečně. Prej, no konečně. Nekoukej, Ginny, nekoukej. Jak je bouchly ty oči. Fuj. Ale stále vás slyší. Se nemůžeme, jo? Dobře, tak promiň, omlouvám se. Takže co jako? Mám se jako schovat, nebo? Musím vyspat tam nahoru, ne? No jasně. Tady dozoru taky furt nemůžu, že ne? No jasně, no, chápu. Cože, ona umí Expelliarmus? Taky, jo, to se divím. Co jsme udělali? Nevím, ale dobře, v pohodě. Tak, sestroj tady něco, zase nevím co. Jo, hele, Ginny jsi dokonala. Tak, a my teď půjdeme teda sem nahoru a zkusíme to tam teda dodat, že jo? Jasně, a hry mi pomůže, takže... Napravíme jednu věc. Napravíme druhou věc. Harry, promiň. Tak. A jdeme na věc, tak. Jasně, a máme to. Já se tam chci dostat. Co to je? Teď on dostaneme meč, jasně chápu. Ale mě zajímá tady to, co to je, sakra. No, nevadí. Zabijeme baziliška jednou provždy. Lol, ten nebyl výruf mešek zahodil, ne? Tak pojď. Tak jak se to dělá? Tak co dělám špatně, počkej. Tady ještě musím asi podkladat něco tady, že jo? Jako vážně jsem tady postavil nějaký housle? Vážně? Teď? Jako hezká hudba. Celkem se to do toho boje hodí, ale co? Proč? Bože. Tak já nevím. Už jsem zase bezradnej. Já nějak musím porazit toho bazilička, já prostě nevím jak. A musí to být tím mečem, to je jasně. Ježiši Kriste. Tak Ginny, změníme historii. Tak, zkus to ty. Ginny to dokázala. Ginny to dokázala. Takže když manipuluju s tím deníkem, tak vlastně manipuluju s tebou. Aha, prej, to je něco jako vůdu. To je dobrý udělání, no tady to jako. Okay, dobrý vtip.
A ona se to tak užívala. Ne, jak odletěl. Ano, a Fénix. A tím jsme, drazí Potterheadi, dokončili celý druhý ročník. Zabili jsme teda nějakým způsobem a dost teda těžko Baziliška. A příště tak začneme už třetí díl Vězně z Azkabanu. Wow. Cvočku máme přes 1,25 milionu, to je dobrý. To vůbec není špatný. Studenta v Oroženě jsme zachránili, takže další kostka navíc zlatá, to je fajn. Takže máme už kolik kostek? 42, 43, 44, juhu! No a abychom to tady celý ještě uzavřeli, tak je potřeba závěr. Chudák doby. Abych to já neudělal tobě, ty zmetku jeden. Dobrý, jdeme. To je zlý, jak se k němu chovají, no. Už aby Hermiona založila spožus. Harry udělal správnou věc, si myslím. Ha. Vážně chtěl použít na Harryho Avadu? To je dobrý tohle. Hermiona. Poppy. Daniel píše na Facebooku, pardon. Jo, to je ten závěr tí dvojky, u toho vždycky brečím, jak to tam obejme, to je prostě dokonalý. A pak všechno tleská, já jsem stoupen na měko. To je hezký, ne? No, a jsme se u titulku. Jak my víme, tak slušnost je počkat až do konce, aby jsme dali čest, hold, slávu těm, co je tuto hru vytvořili. No, a máme za sebou ty vado první dva ročníky. Takže v podstatě polovina hry v rámci kapitol a v rámci ročníků, tak máme za sebou. Samozřejmě nás ještě čekají takové ty věci, jako je, že se vrhneme do té Gringotovy banky, kde máme ty trezory s těma mapama, ať máme ty další zlaté kostky, a cílem naším tak bude samozřejmě získat všech 200 zlatých kostek. Potom se ještě musíme dostat do Obrtlé ulice v rámci klasické prostě hry, ne jakože v těch kapitolách. A ještě musíme to hodně zpřístupnit, myslím, že i v Bradavicích, v rámci Immobilisu a tak, no. Bože, už ani mluvit neumím, já jsem dneska nějaký divný. Ono je možná dobře, že už jsme to tady prostě jako ukončili, jako jo. Ale jako uteklo to zase, no. Musím teda říct, že zase to uteklo, zase... Nevím, co pro příště, protože asi příště to budu streamovat asi jenom po třech, ať nám tohle jako neutíká, no. Nevím. Co myslíte, bude to asi lepší takhle jako pro příště streamovat jenom po třech, nebo? Samozřejmě to se neptám těch v tom záznamu, jo. To asi vidí jako už 12. video, tuším, takže ty to asi řešit tolik nemusí, ale mi na tom záznamu já právě nevím, jestli to mám streamovat takhle jednou, jako jeden stream, tři kapitoly, ať to, protože takhle by to přijde asi strašně rychle, jako jo. Já prostě nevím, no. Najít nějakou tu ideální střední zlatou cestu, prostě to je celkem těžký, no. A až ji najdu, tak už bude pozdě. Adam Stevens, To by Sam a Ben Smithovi.
Guy Atkinson, Mike Weir, Steve Stratton, Helton, Lunning, Barnhill, Undine, Foster Gate, Vigis Merkel, Woodruff, Lego Company. A máme tady Bugbeaks, nějaký ten soundtrack. Celou kapitolu. Mám to nechat teda na celou kapitolu, jo. Jakože jeden stream jedna kapitola, anebo jeden stream jeden ročník. Tak záleží, no. Volt, závorka. Paula Cook. Kolik myslíte, že budeme mít na konci procenta dohrané hry? Jakože naposledy jsme měli tuším, že 11,3. A ty konci myslíte, že budeme mít kolik? Takže ročník jeden, jo? Mám to teda takhle nechat, OK. Tak to nechám po tom ročníku. Takže další LEGO Harry Potter bude za 2 týdny, říkám to správně? Aby se to zároveň stihlo zase i do toho záznamu na YouTube. Víš, jako já vždycky chci, aby ten daný ročník šel na YouTube a potom aby jsme pokračovali dál na streamu v rámci Twitche, takže a zase další stream za 14 dní, no. 20,8, ty vole, to jsme moc nepokročili, to jsme prvním udělali teda víc, prvním ročníku, víc procent teda. Máme co do příště dělat. Na to, že jsme v polovině, tak ty procenty tak na to nevypadají.